My jsme se nádherně rovnou prakticky dostali právě k tomu tématu, že jo? A vlastně jsme u něj celou dobu. Jestli náhodou nikdo nemá odpor k tomu, že vlastně se vůbec o tématu nebavíme. Víš, no tak já si těšil na odpory v těle. Teď mám, a teď pozoruju ten odpor jako nějaký delfíně, prosím vás, jako jděte s kým do háje. Jo. A vlastně se to krásně děje, o čem se teď bude bavit. Ano. Tak si to momentálně mohl třeba někdo zažít, ale jinak diváci píšou, že je to baví, pochopitelně. Jo, jako děkuju, mi se líbí ty tvoje vstupy, já je mám moc ráda. A mám i moc ráda, když mi do toho mluvíš, protože jak už jsem ti říkala minule, ty se vždycky trefíš do něčeho, co zrovna potřebuju na to navázat, takže děkuju ti moc. A je to o tom, že když si začneme, takhle, možná začnu úplně jinak. Tenhle pořad se jmenuje Odpory v těle jako nadcházející... Reakce na nadcházející změny vědomí. Jako reakce na nadcházející změny vědomí, ano. Takže začněme tím, že jsme v další vlně změny vědomí. Tu další vlnu změny vědomí budeme samozřejmě sledovat ti, co jsou spící, a teď to nemyslím pejorativně, jo? Teď to myslím, to, co je na špatného na tom, že člověk spí, prostě potřebuje spát, tak je spící. Takže jestliže je někdo spící, tak si toho nevšimne předem, ale uvidí to, až to nastane v realitě. Jo? Takže něco se ve světě zase tady bude dít, možná přijde zase pandemie, kterou to na nás budou hrát, možná bude nějaká další válka, možná na nás tady spustí nějaký hurikán. Ani nechci vědět vlastně, co se stane, ale něco takového podobného bude. A právě proto, aby nás to posunulo dál zase ve vědomí. A proč se něco musí stát v realitě? V té realitě se musí stát něco silného proto, protože my jsme tu změnu nezaznamenali v tom těle předtím, než se to vyobrazilo v tom 3Dčku. Jo? Takže to, že se to zobrazí v 3Dčku, je za mě super. Ale chybou je, když my se toho chytáme, jako by to byla pravda. Protože když už se svým stupněm vědomí, a teď to zase nemyslím nadřazeně, prosím, nechytejte mě za slovíčka, ale já některé věci nevím, jak jinak vyjádřit, než takovými starými výrazy. Takže když už se dostaneš do určitého stupně vědomí, tak vnímáš tu realitu kolem sebe jako větší hru. A je to pro tebe větší chacha. Jo? Už se jako směješ tomu. Už... vidíš, že to není pravda, a dokonce i víš, že to může z hodiny na hodinu skončit jenom proto, že jsi změnil úhel pohledu, jo? Že jsi se podíval i na druhou stránku. Kdyby tohle dokázala prostě hromada lidí, tak ty věci, které se v realitě manifestují, by trvaly pár minut. Jo? Takže když to fakt teďkom přeženu jenom pro to pochopení, tak přišla by zase nějaká zpráva o nějaké šílené válce, a kdyby určité procento lidí, nevím jaké, možná 15% by stačilo, tak určité procento lidí by uvidělo jako haha, dobrý, v pohodě, ještě jdem si uvařit kafe, dáme si čajík, tak to zmizí ze dne na den, protože není možnost to energeticky udržet. Ale protože my se toho chytíme a v nás to vyvolá ten strach, bože, zase se něco děje, zase ti debilové na nás něco nahráli, zase jsme tady pod nadvládou nějakých vyšších, mocných, zase nás tady něco ovládá, zase jsme ty oběti té reality, tak potom ale to, co se ve mně vyvolalo, se stane tou entitou, která udržuje tu realitu v chodu. A dokud nepřijmeme odpovědnost, ale plnou odpovědnost za tady tento způsob jako jednání toho světa, no tak se furt nic nebude změnit. Je to i ve vztazích. Dokud já nepřijmu, že ten hajzl, který mě opustil, když jsem se 4 dětma a malým miminkem a s hypotékou na krku, dokud nepochopím, že ten hajzl není hajzl, tak on pořád bude hajzl a pořád budu potkávat hajzly. A tak to funguje jak v malém, tak to funguje i ve velkém. A dokonce to funguje s tou realitou, s tím vším kolem nás, s tím světem. To funguje i fakt jako v takových neuvěřitelných věcech, že třeba, dejme tomu, bude ti zvonit exekutor, protože dlužíš tady někde 500 000 a ty víš, že zítra přijde exekuce. Jo? A máš dvě možnosti. Buď se z toho poseru a budu se hodně bát, v tom případě ano, ten exekutor přijde, všecko mi zabaví a bude to pro mě velice nepříjemná situace a příležitost k růstu, anebo už jsem prohlídla tu hru, jenom si prožiju
ve svém prostoru si prožiju ten strach, který tam je, ale nedovolím, aby se prodlužoval, aby trval opravdu do 90 vteřin, ale zase neberte mě úplně takhle za slovo. A v tu chvíli exekutor nepřijde a už třeba se ani nikdy neozve. Už prostě jakoby zmizel ze světa. A člověk, který je orientovaný pouze na logickou mysl, mi řekne, to je blbost. A já mu rozumím, protože pro mě to dřív bývala taky blbost. Já bych dříve si zaklepala na hlavu a řekla bych si, co je to za ego taky. Co je to za ezopipinu, že mi tady říká takové žvásty, no to bych ji chtěl vidět, až by jí zvonil. Ano, já všem vašim argumentům rozumím a já je vůbec nerozporuju a už vůbec jim neodporuju. Jenom lidem, kteří už jsou ochotní vidět něco jiného, nabízím i jinou možnost, kterou já mám sama na sobě oskoušenou a kterou mám oskoušenou na spoustě lidí kolem sebe. A to je ta, že pokud nejsou odpory v těle, tak realita nevytváří odpor. A to prostě jakýmkoliv způsobem. A ty máš dokonce až pocit, že jsi vytvořil svůj vlastní svět. Že je svět, ve kterém jsou války a já nevím, vysoké daně a šílená chorobnost, ale ve tvém světě kolem tebe se nic takového neděje. A dokonce i když půjdeš do nemocnice, tak oni řeknou, nemáme tady vůbec nikoho. A přitom ve zprávách budou říkat, jak je plno. Jo? To je opravdu to, že my teď máme takovou krásnou možnost vytvořit si každý svoji realitu. Ať vám to dává smysl nebo ne. Ale je to prostě obyčejná kvantová fyzika, kdy pozorovatel mění pozorované. To vymysleli vědci, nebo přišli na to. To není můj ezoterický vymysl. Takže jestliže pozorovatel mění pozorované, tak ale já bych měla být pozorovatelem, což spousta z nás není. A spousta z nás není pozorovatelem právě proto, že věříme, že to, co cítíme, jsme my nebo je naše. A není to pravda. K úplnému pochopení musí být prožitek. Ono, teďkom to pochopíte hlavou, bude vám to třeba dávat i smysl, ale vlastní prožitek k tomu bude chybět. Odpory v těle jsou vyvolané nějakými zážitky. Něčím, co jsme prožili, nebo spíš tak, co naše emocionální tělo, což je vlastně energetické tělo naše, prožívalo v mnoha životech. Jo? Já jsem, když teďkom budu mluvit zase starou řečí, že je minulý život, ale všecko je to paralelně, ale musíme to nějak vyjádřit. Takže když budu říkat, že teďkom v minulém životě mě někdo zhodil ze skály a já jsem na následky toho zemřela, tak já v tomto životě ale budu mít neopodstatněný strach z výšek. Jo? A budu si, přijmu to za své. Řeknu si, ale já taková jsem. A když se budu někde prezentovat, když se mě zeptají, co jsem za člověka, tak budu říkat, já jsem znamení ryby, jsem dobrosrdečná a mám strach z výšek. Prostě jsem tady tu nabídku přijala za své. Ale když se na to podívám jinak a podívám se na to, že ten strach nechce být mojí součástí, že on chce jenom projít celým tím systémem, protože neměl šanci, že chce projít nejenom fyzickým tělem, ale že chce projít všemi těmi energetickými těly, které já mám, i v těch ostatních paralelních realitách, tak si uvědomím, že to opravdu není čeho se bát. A pak se postavím na tu skálu a nebudu se absolutně vůbec bát. Jo, nemluvím teď o půdu sebezáchovy, mě stále, i když se pořád odpory z těla odcházejí, teďkom už i dost samovolně, tak pořád, když na mě vyskočí žába, tak prostě zařvu a uhnu. Jo, to jsou věci, to jsou reakce těla, které já nevím, jestli je možné nějakým způsobem se jich zbavit, ale děje se to samo, aniž já bych to dokázala nějak ovládat. Ale ty ostatní věci, ty ostatní odpory, s nimi si poradit můžeme. A já chci jenom říct tady posluchačům, že odpory v těle si udržujeme, aniž bychom to tušili. My si myslíme tak. Wendy teď říkala, že prostě máme se zbavovat odporu v těle. Tak jak to mám udělat? Co mám udělat? A to už je první věc, kdy ti řeknu, tak stop. Protože aby se ti tohle povedlo, tak musíš jako vypnout tu mysl. Ale já tím nemyslím nemyslet. Já tím myslím přestat jí poslouchat. Jakmile ti totiž napadne, jak to udělat,
co pro to udělat a jak to změnit, tak už si zase v pozici kontrolování situace a jakmile je tam sebe menší kontrola situace, tak ta emoce, která ti přišla se projevit jako dar, tak nemůže projít celým systémem. Jo? Vždycky tam dáš nějakou západku a ona dojde jenom do určitého stádia. Takže tam musí být plná důvěra v to, že se mi nic nemůže stát. To je takové jako prvotní. A pak si začněte všímat, jo? Když ke mně lidi chodí na průvodcovství, což je vlastně asi jim týden od rána do večera věnuju a procházíme tady tu supravodivost, tak mi dávají potom otázky. Tak já to chápu a jak se mám naučit tohle? A já nic se neuč. Tady je to právě o tom, že ty se nic neučíš. Já nechci, aby si něco pochopila, já nechci, aby si ani něco uchopila, nechci, aby ses o něco dokonce snažila, jo? Já chci, aby si jenom pozorovala, aby si právě ty člověče byl jenom tím pozorovatelem, což tě uvádí do toho, že ty se od toho člověka, který vytváří tu 3D realitu, to je ten člověk s tou vůlí, ty se dostaneš tady nad to a jenom ho sleduješ a říkáš si, to je ale zajímavé, co se tam v tom těle děje, ale mě to vlastně vůbec nezajímá, protože to nejsem já, tak ať se to děje. A tady ten pozorovatel, on skutečně nic nedělá, proto se jmenuje pozorovatel, on jenom pozoruje. A tohle my neumíme. Já chápu, že to pro spoustu lidí bude teďko úplně, bože, no ale co teď? No nic, úplně vyserte se na to. A zkuste jenom poslouchat. Jenom poslouchejte, protože jakmile vy už tam hodíte nějakou tu snahu teďko, tak už zase, už to musím kontrolovat, už to chci mít ve svých rukou, už to chci umět, už to chci mít rychle za sebou. Což znamená, já nechci být tam, kde zrovna jsem. A já vám říkám, zůstaň tam, kde jsi. Zůstaň v tom nevyhovujícím vztahu. Zůstaň v té těžké práci psychicky, fyzicky. Zůstaň v tom třeba v tom odporu se svýma dětma. Zůstaň s těma těžkýma emocema po ztrátě nějakého blízkého člověka. Výborně, tleskáme, protože my jsme rádi, že jsme schopni ty emoce konečně uvidět, jako první v rodu častokrát. Že jsme schopni je uvidět, že jsme schopni je procítit, že jsme schopni se jich nebát a nechat je projít celým tělem. A teď mi zase ti lidi řeknou, takže to mám prodýchat, jo? Kristovanoho, ne, ani to neprodýcháváme. Ano, my u toho můžeme dýchat samozřejmě, protože když s tebou prochází nějaká silná emoce a ty dáš egu najevo, že tě to nezajímá a že s tím nebudeš vůbec nic dělat, jenom to pozorovat, tak ona zvýší intenzitu. Ano, zvedne se ti tepovka, začne ti bušit srdce, můžeš si začít potit, můžeš mít pocit, že nemůžeš dýchat. Ano, jdeme dál. Proto jsme se připravovali ty 3 roky teďkom na téma smrt. Aby jsme se tak panicky nebáli smrti. Protože ona, každá tahle ta spolupráce s tou emocí je vlastně malá smrt. Nebo mnohdy i jako velká smrt. Tam opravdu to na tebe, ty velké věci, když máš v sobě schované a neprožité, tak to začne fakt jako působit úplně, máš pocit, že teď, ale ti pukne tělo úplně, nebo ti minimálně pukne mozek. Ano, i teď s tím nemůžu vůbec nic udělat. A ty musíš být připravený na to, že zemřeš a fakt se i tomu podvolit. Takže krásně nám to ta realita, která za poslední roky jsme ji častokrát brali jako velmi škodlivou a nevyhovující, tak ona nás ale fakt připravovala na to. Děcka, připravte se teď na to, že umřete. Až budete s tímhle v pohodě, pak budete schopni umět z těla propouštět samovolně jakékoliv odpory. A i tohle je nachystané, i tohle se stane bez vašeho přičinění, i tohle se vlastně stane samo, jenom dovolte, aby bylo na tohle použito vaše tělo. To znamená, nebudu se tomu tělesně bránit.